Já jsem Didi, vole. Kamo, co? On se mě tady snaží zdržet, co nejde. Ty už si dodělal ten gameplay. Jo. S kým se chaseuješ, kurva? Jo, tak svingni jako hodnej kluk. Jo, tak svingni znovu, prosím. Kamo, já jsem fakt dedes. Kamo, nech mě prosím žít. Co jsem ti udělal? Co je za bezpraký? Nech mě tak. Dost. Tam není tak, že to navyklovat. Já ti potom ukážu, kolem čeho jsme se tady chaseovali. Ona je schozená. Hovno. Dvojité véry. A teďkon těží kamení. Vytěžil zase kamení. Ty pičo, kámo, teďkon těží vzduch. Zase vytěžil kamení, jo, vytěž to. Jo! Vysekej ten vzduch tou motorovkou. Pího. Jo, swingni. A ten geniál skoro. Swingni znovu, swingni. Ne. Jak se otočil. Ne. Jak Dané? Ne, to nebylo jako na tebe, ale jakože... Ne, mně to nevyšlo, Dané, víš, jakože... Takhle. Díky, prosím. Bit! Boom! Sežer to! Dělej šup, ať to stihnem. Also Patrik, hele. Boom! Jaký já? To nebyl já, to jsem ten mám chyba. Debile! Já jsem si chtěl udělat... Jde po Viktorovi. A Viktor je takovej speciální neviditelný, musíš to vlastně nějaký lekvat. Jak ještě vyloženě, já ho nevidím, já ho spektátoru, ale není vidět. Počkej, já si to klipnu.